Práve sa nachádzame v sektoru Zalužice na mieste číslo 6 u týmu Mainline Bite. Je to správne? Tak. Zdar chlapi. Ahoj. Čau. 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 Tak jak ste spokojní s místem? Priali sme si všetko ostatné, len nie Zalužice. Tento sektor sme si vylosovali aj minulého roku. Trápili sme sa celý týždeň. No a na potvoru sme si to vylosovali aj tento rok. A jak sa liší vaša taktika oproti minulému roku? Taktiku sme trošku zmenili, vyvážame to na iné miesto ako minulého roku, takže asi iba tým. A našli ste vo vode niečo zaujímavého? Nie, je tu jedna kvázi cesta a nič. Aký rozdiel hloubek je na tej ceste? 40 cm. Jo. V tomto vozíte? Vozíme to hodne ďaleko. Hodně daleko. A vozíte všechny pruty na jednu lajnu nebo různě? Různě. Prochytáváte vodu? Ano. Kolik návnady volíte na jeden prut? Ako myslíš? Kolik krmíte na jeden prut bojlí svou? Množstvo? Přibližně jsou to 3 kg na jeden prut asi. Jo. Zkoušeli jste nějaký masivnější krmení třeba aj, na jeden? Aj masivnější partikel, kukurica, repka, aj čisto peleta, ale pretěk je krátko, takže ještě velmi se veľa toho odskúšať nedalo. Jaký používáte nástroje? Použijete plovky nebo jenom bojlí na dno? Většinou jsou to plavajúce. Jaký příchutě? Sladké, rybacie, korenisté, zkoušáme. Kombinace? Stále zkoušáme. Co používáte za návazce? Je tady hodně škeblí? Máte něco speciálního? Tak jsou to aj fluorokarbon a stužené, měkké šnurky. Měkké šnurky určitě nie, skôr tie stužené. A olova? Někdo používá tady 750 gramů, někdo 300 gramů. No, my tě 300. Ideál. 300. Jak jste přežili ten první vítr, co tady byl tu noc? No, to byl poriadný masakr. Auta jsme si dali dopredu před biváky, aby se dalo aspoň trošku počuť sami seba, ale zbrzdilo vás to nějak v zavážení? Určitě ano. Hlavně ten první den, co se týká sonarování, pokladky, bojky, krmenia partiklom. Partiklom sme krmili vlastne prvýkrát až včera, keď ten vietor ustal. Co říkáte na organizácii týchto závodov? Ako každý rok, výborná organizácia. A online přenos? Ešte sme to nesledovali, ale určite sa na to pozrieme. Dobrý, chlapi, ja vám budu držať palce a sa daří. Dík. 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 Čau.